Během covidové pandemie si lidé uvědomili, jak je komunikace důležitá. Jak je důležitá, aby k ním dobře hovořila vláda, aby se rozuměli se svými lékaři a aby chápali nařízení ministrů, aby dokázali komunikovat také mezi sebou. Já jsem Denisa Hejlová, vedu katedru marketingové komunikace a public relations a jsem také garantkou magisterského oboru strategická komunikace na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Já jsem byla na Fulbrightově stipendiu v roce 2014, a to na 4 měsíce. Byla jsem přímo v New Yorku na Columbia University, což je jedna z nejlepších škol vůbec obecně. Byla jsem hrozně ráda, protože jsem tam mohla jednak se věnovat svému rozvoji. Psala jsem knihu Public Relations, kterou do dneška používají moji studenti a profesionálové z praxe. A také jsem tam mohla navštěvovat některé kurzy, které u nás třeba v té době nebyly dostupné. I díky Fulbrightově stipendiu na Columbia University jsem byla inspirovaná tím, co tam učí, a rozhodla jsem se mimo jiné také přinést obor strategická komunikace k nám na Univerzitu Karlovu. Česká republika od rozpadu komunistického systému, kdy vládla propaganda, tak vůbec nenastavila vlastně nějaký systém informování a komunikace s veřejností nový. Ty odbory komunikace, které jsou na vládě, se soustředí především na PR těch jednotlivých ministrů a trošku zapomínají na komunikaci s veřejností. Vláda si musí uvědomit, že komunikace je důležitá pro to, aby jí lidi věřili. A když jí lidé budou věřit, budou s ní vést i dialog. Budou se jich ptát, budou jí říkat své názory a celá ta společnost bude fungovat lépe. Protože tou komunikací my vlastně spolu vytváříme společenský systém, ve kterém všichni žijeme.